Násobení číslem 4, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jakým způsobem vypočítáme, kolik předmětů měla Ela? Správnou možnost označte křížkem. Jdeme číst výroky. Honza měl 6 pastelek. Ela jich měla čtyřikrát více. Tady je pro nás důležité tohle. Čtyřikrát více. Krát více násobím čtyřmi. Zde je příklad 6x4, 24, čili o ele mohu říci, že Ela měla 24 pastelek. Další výrok. Roman měl tři knihy. Ela jich měla o čtyři více. Zase tohle je pro nás důležité. O čtyři více, o více sčítání, o čtyři více přičíst 4. Vidím tento příklad, 3 plus 4 rovná se 7. O Ele mohu říci, že z Ela měla 7 čeho? knih. David měl 4 sešity, Ela jich měla 4 krát více. 4 krát více, násobíme čtyřmi, 4x4 rovná se 16, takže Elo, kolik jsi měla sešitu? 16 sešitů si měla. Rozumíme? Podíváme se rychle. Ano, řešení správné, procvičíme ještě na dalších slovních úlohách. Markéta dostala pět pohlednic, Olga dostala čtyřikrát více pohlednic než Markéta. Kolik pohlednic dostala Olga? čtyřikrát více, násobím, který příklad je dobře, 5 x 4 rovná se 20. Jdeme dál. Jo, počkat, ještě bych mohl říct odpověď. Kolik pohlednic dostala Olga? Olga dostala 20 pohlednic. Tak, teď jdeme dál. Vítek ujel na kole 4 kilometry, Libor ujel o 4 kilometry více než Vítek. Kolik kilometrů ujel na kole Libor? Libor ujel o čtyři více. Přičítáme, tak co pak je správně, 7 plus 4 rovná se 11. Takže Libore, ty si ujel 11 kilometrů. Jedeme dál. Anička dosadila, zasadila 9 květin, Marta zasadila o 4 květiny více než Anička. Kolik květin zasadila Marta? O 4 více. 9 plus 4 rovná se 13, takže Marta zasadila 13 květin. Jedeme dál. Helena koupila 8 pomerančů, Klára koupila 4x více pomerančů než Helena. Kolik pomerančů koupila Klára? 4 krát více, násobím. 8 krát 4 rovná se 32, takže Klára koupila 32 pomerančů. Ještě Roman koupil dvě limonády. Jáchym koupil o čtyři limonády více než Roman. Kolik limonád koupil Jáchym? Tak nechám vás vybrat. Mhm, o čtyři více a teďka áčko nebo Bčko. Dvě plus čtyři rovná se šest. Jáchy měl šest limonád a tady máme poslední slovní úlohu. Václav koupil šest květin, Michal koupil čtyřikrát více květin než Václav. Kolik květin koupil Michal? 4 čtyřikrát více, takže co to bude? Ano, C -čko nebo D. -čko. A vy jste vybrali? Výborně. C, 6x4 rovná se 24. Michal, Koupil 24 květin, máme hotovo, máme to všechno správně, takže jsme si to procvičili a už se nám nebude plést o více a krát více.